Jak to udělat, když si s partnerem chceme být opět blíž? Když jsme si všimli, že mezi námi se vytvořilo nějaké odcizení nebo přehrada. Nebo prostě máme pocit, že už k němu či k ní nic moc necítíme. To, že nic necítíme nebo máme pocit odstupu, většinou souvisí s tím, že jsme ve vztahu a v sobě zažili bolavé věci. A tak jsme si, ať už vědomně nebo nevědomně, vytvořili přehradu mezi sebou. A to pak způsobuje pocit, že už k tomu druhému nic necítíme. Velmi často je to iluze. Protože když začneme rozpouštět ledy, pomyslné přehrady, často zjistíme, jak moc je tam citu, kolik je tam lásky, kolik je tam vášně. Ale je to schované pod nánosy zranění. Proto cesta k tomu, abyste si byli opět blíž, v mnoha případech vede skrz to, že dáváme prostor tomu, co nás ve vztahu bolalo. Dáváme prostor svým emocím a nikoliv nad nimi přemýšlet nebo o nich pouze mluvit, i když i to může mít svůj význam. Nejdůležitější je ale pocity prožít. Dovolit si například slzy, dovolit si cítit bolest srdce a dovolit si ji sdílet s tím druhým. Ne ve formě výčitek, ne ve formě rozhovoru, ale ukázat se v hloubce své zranitelnosti. To má obrovskou sílu. A když jako pár umíme sdílet tyto hluboké emoce, je to současně i lék. Je to něco, co znovu otevírá naše srdce a co i startuje vášeň. Já vím, že není vždy lehké to udělat, protože to bolí, protože jsme se to nikdy nenaučili pořádně, protože raději nad věcmi přemýšlíme, nebo o nich pouze mluvíme, anebo se rovnou stáhneme a vyhýbáme se skutečnému kontaktu. Ale pak v životě nezažíváme to, co bychom si přáli. Pokud chcete cítit skutečně hloubku, lásku i vášeň, potřebujeme zapojit city. O tom je velká část mojí práce, kdy páry podporuju, aby si znovu mohli být blíž, anebo aby si byli ještě blíž. Kdy pomáháme otevřít srdce i nastartovat vášeň. Ať už je vztah v jakémkoliv stavu, v jakémkoliv rozpoložení. Ať už je to rozpoložení plné klidu, harmonie, nebo dokonce zamilovanosti a je tam touha jít ještě do větší hloubky a síly toho citu, anebo je to vztah na rozpadnutí, na hraně rozchodu či rozvodu. V obou případech se dá jít ještě do větší lásky. Alespoň většinou v případě těch rozvodů a rozchodů se dá, pokud je tam ochota na obou stranách. A nemusí tam být nadšení, nemusí tam být, víme jak na to, stačí alespoň ochota otevřít se tomu, že by možná ten vztah přece jen mohl vypadat jinak. A věřte mi, že za posledních víc než 20 let, co páry provázím, jsem zažila mnoho a mnoho a mnoho takových změn od odstupu. Když například od odstupu k té lásce a vášni a živosti. A když například vedeme retreat pro páry, tak často v pátek večer vidím spoustu dvojic, které sedí takové uzavřené, od sebe odtažené, určitým způsobem stuhlé a zamražené. A jak postupuje víkend, tak se jejich tělesná pozice uvolňuje a oni se přibližují jeden k druhému. A tak jako vidíme, jak se mění nastavení a pozice těla, ze stuhlosti do většího uvolnění, z odstupu do blízkosti, tak se pochopitelně mění i nastavení našich duší. Pokud je to něco, co tě zajímá a říkáš si, to by mohlo být zajímavý pro náš vztah, tak tě srdečně zvu na retreat pro páry. Víkendový kurz, kde nemusíte odhalovat nic dramatického ze svého života, pokud nebudete chtít. Nikdo se do vás nebude šťourat. Není to terapeutická skupinka, kde byste museli vyjmenovat, co všechno se ve vašem životě pokazilo. Vůbec ne.
Naopak se díváme na to, jak váš vztah co nejlepším možným způsobem tvořit. A víme, že to není vždy jednoduché a víme, že tam někdy sedí spousta bolesti a je prostor ji uvolnit a znovu najít cestu k sobě. Je to kurz, kde můžete být, pokud chcete, takovým, řekněme, až diváckým způsobem, co se týká zveřejňování sebe, ale současně jste zváni k hlubokému prožitku mezi sebou, ve dvojici, s tím, že se díváme na úroveň komunikace, emocí i doteků a intimity. Vše, co je tělesně intimní, se děje v soukromí vašich pokojů. A tenhle víkendový formát je tak postavený, že umožňuje hluboké, intenzivní, často i zcela zásadní vztahové transformace. Velmi často slyšíme od absolventů tohle, kdybychom věděli dřív, tohle by se mělo učit na školách, nebo nám absolventi dokonce posílají do kurzu své již dospělé děti. Pokud tě to láká, srdečně tě zvu vstoupit na nejbližší možný termín. Není důvod cokoliv oddalovat. A pokud tvůj partner či partnerka třeba nejsou úplně nadšení a říkají si, co mi kdo tady bude říkat, má to vůbec smysl, i to je v pořádku. Ty můžeš tomu druhému říct, chci, abychom se ve vztahu spolu cítili lépe. Někdy vím, že lidé přichází i s tím, je mi tak hrozně, že pokud se něco nezmění, tak končím. A pokud to tak je, tak by to tvůj partner či partnerka také měli vědět. Ale můžeš říct, současně tě mám ráda, nebo mám tě rád a moc bych si přál či přála něco zkusit. Pojďme spolu na tenhle víkend. Nemáme co ztratit. Možná si na konci víkendu budeme blíž. A kdyby ne, tak to byl víkend našeho života a pár peněz. Ale já vím, že i když byste náhodou nebyli schopni využít to, co se na kurzu učíte pro svůj vztah, což se děje velmi málo kdy, tak současně ale vím, že i tak jsou absolventi vděční za to, co slyšeli a využívají to ve svém dalším životě. Takže tvůj partner či partnerka nemusí být nadšení a ani to po nich nechtějí, pokud ani nejsou úplně naklonění nějakému osobnímu rozvoji a tak dále. Stačí, když s tebou pojedou. Můžeš za ním či za ní přijít s tím, OK, vím, že tě tyhle věci moc neberou, ale budu moc ráda, když se mnou pojedeš. Nemusíš z toho být nadšenej, ale udělej to prosím pro mě. Já bych si moc přála, aby v našem vztahu bylo zase víc lásky, víc jiskry, víc radosti. Pojďme proto něco udělat. To nejhorší, co se může stát, že nám to nepomůže. Ale to se většinou neděje. Takže vás srdečně zvu. Pokud opravdu chcete udělat něco pro svůj vztah, pojďte prozkoumat retreat pro páry. Pojďte se otevřít tomu, že i ve vztahu vašem může být mnohem živěji, mnohem láskyplněji a mnohem víc radosti i vášně.